vítám na dnešní večerní prezentaci. Co se týká novinek sezóny, tak vám je postupně není dnešní lidí moc, ale budu se snažit vás informovat o všem. Takže začnu novinkama z centra. Centrum vyhlásilo soutěž v blozích, to znamená, že nejlepší 3 blogy budou vyhodnocené a odměněné. Blogy se tento týden ještě zkoušejí, lidi jak ve Španělsku, tak v Jižní Americe na těchto blozích intenzivně pracují, aby se naučili používat. Od příštího týdne se už předpokládá to, že budeme placeni. To znamená, od příštího týdne už začnou čtení těch blogů a čtení reklamy. A díky tomu budeme dostávat 50 centů za každý přečtený blog. Denně se nastaví zhruba minutu. Krát 10, to znamená, dostáváme se k tomu $5. Takže toto je velmi důležité vědět, že máme být všichni v klidu, nezačal ten účetní měsíc od té chvíle, jak pustili blog, ale ten účetní měsíc od chvíle výdělky, takže všichni budeme mít šanci si ty penízky postupně a v klidu vydělat. Toto je velmi důležitá informace. Takže aby nedocházelo dezinformacím, skutečně vyplácení začne příštího týdne. Dneska jsem viděl už připravené stránky, dokonce jsem je vložil do skupiny, připravené stránky, jak bude vypadat to školící centrum. Je to v jedné fotce, protože zatím to pustili jenom do fotce, takže takovým způsobem, jak je ukázaná ta fotka, tak budeme mít možnost se školit. To je ten produkt, za který se platí těch $100 měsíčně a který nás dostává k tomu příjmu nějakých $13 denně, což si myslím, že na začátek těch prvních možností je to velmi dobré. Jinak, co se týká blogu, mám pro vás druhé oznámení. Předpokládám, že po skončení této konference bude na Facebooku a zároveň u nás ve skupině zveřejněné video, kde bude lidé, kteří neznají, jak dělat blog, pomalinku v klidu postupně vysvětleno, co všechno je potřeba udělat, aby ten blog byl funkční. Takže snažil jsem se to dát ještě trošku víc nahlas, takže jsem ještě přidal trochu zvuku, snad vám to pomůže. Důležité je, že blogy začaly fungovat, lidi se začínají učit, děláme k tomu školící video, které se teď nahrává na YouTube a zároveň se bude pouštět do sítě, do skupiny plán. Takže to je, co se týká novinek. Já si myslím, že důležité je, že ten systém pokračuje, že se učíme. A teď vám udělám znova klasickou prezentaci pro nové lidi, kteří sem přišli a mají o tento business zájem, tak vysvětlím, co to Zonal Network je, jakým způsobem funguje a co od ní můžeme očekávat. Takže Zonal Network je projekt světových vizionářů, kteří se snažili něčeho dosáhnout. A nějakým způsobem normálním klasickým uživatelům internetu pomoci k tomu, aby se dostali k příjmům. Kdo jsou títo profesionálové? Je to sdružení zaměstnavatelů různých národností v oboru síťového marketingu. Je sídlem na jednom místě s více než 10letými zkušenostmi v oblasti výzkumu, vzdělání, dosahu budování udržitelných systémů a reklamních produktů.
kdo jsou úspěšní, se s námi podělí o své zkušenosti. Díky společné práci všichni zúčastnění získají finanční efekt. Jakou mají vizi? V jednom roce dosáhnout 1 milionu členů za použití marketingové strategie zařízení, využívající platformu, která bude splňovat technologické změny, stát se nejlepším lídrem sítového marketingu, dosáhnout finanční svobodu a tím vyznamuje zlepšení kvality života. Za první měsíc nulté fáze do tohoto systému vstoupilo přes 100 000 lidí a to ještě nikdo nevydělává. Myslíte si, že v té chvíli, jak to začne vydělávat, že ten poměr klesne? Já jsem přesvědčený, že to půjde velmi brzy nahoru. A tím, že to půjde velmi brzy nahoru, milionů klientů jsem dostat během 1 roku, neměl být takový problém. Mysle, jako vedoucí sdružení ve světě síťového marketingu implementujeme spolehlivé technologické nástroje pro naše partnery, které jim umožní být komplementní v této nové digitální éře informací. Vše nové, co může být přínosem, bude postupně využité v našich sítích. Těch příkladů můžu uvést blogy, školící centra a jiné příklady, které se vlastně znázorňují v jednotlivých těch paketech, které budou postupně uváděny na trh. V první chvíli to bude paket číslo 1 a paket číslo 2. Takže produkty. Area Network nabízí životoschopný trh, kde si zákazníci dobře nakoupí. Na základě toho si mohou měsíčně vytvořit rezidování příjem určité hodnoty. Takže přehled produktů. Je to flash blogging, dynamicky rychlý, lehce pochopitelný, umožňuje, aby vás informoval uceleně o činnosti, které provádíte. Jste si všichni určitě všimli, že ten blog, který vytváříte, je komplexní. Dokonce, abyste se mohli zúčastnit soutěže, tak je potřeba mít vyplněné 10 témat pod sebou, plus mít něco napsané o sobě, mít na sebe kontakt. Takže ta stránka je velmi komplexní a dá se tam skutečně propagovat a prezentovat od zábavy až po business cokoliv. U flash blogingu je nutná denní aktualizace. Zveřejňujeme nové reklamy, videa, fotografie a tak dále. Na každém blogu je 6 reklam. 3 reklamy použije firma a 3 reklamy používá spolupracovník na vlastní projekty. Možnost využít nabídky Google. Takže přesně, co se týká taktéž je možné, aby tyto 3 místa na reklamu byly poskytnuty spolupracovníkem přímo Zone Network a díky tomu vydělávat na poplatky na další měsíc, protože to máme tam umístí a začaly reklamy, které má k dispozici a díky prodeji výrobky je schopná nakonec dokonce YouTube blogy ten klientům zaplatit. Ale navrhuje, abyste i vy propagovali své věci a díky tomu vydělávali. Tak, třetí školení je interaktivní kurz znalců metod marketingu od nejlepších lídrů z oboru, cílené podnikání za účelem získávání zákazníků a exponenciálního růstu. Skutečně já si myslím, že během toho 1 roku nebo dokonce daleko více času, protože ten produkt je stále. Díky tomu školení i ti lidi, kteří se v tom internetu a v tom internetovém marketingu nevyznají, tak postupně se naučí všechny ty důležité věci, které je nutné používat k tomu,
aby byli na internetu úspěšní jako obchodníci i jako reklamní agenty. Business trading. Výuka obchodu na netu a společně koordinované akce zaměřené na zvýšení prodeje. Mobilní aplikace, která umožní komunikovat s přáteli, rodinou a klienty, a díky této komunikaci vydělávání. A to jak na Androidech, tak na mobilech budeme vydělávat, budeme mít spoustu zajímavých věcí. A opětka je rezervní fond. Tento balíček bude koordinovat nákup ceny jako je zlato, diamanty, platina a tak dále. A máme zónu pocket, což je, jak bych vám to přiblížil, je to vlastně Google for Flash. Tento projekt je přímo určený pro Google. Projekt se snaží vytvořit virtuálního asistenta a pomocí ovládání hlasem telefonu bez použití rukou. A k tomuto účelu vytvoření interaktivních brýlí. Takže tady dostaneme vlastně od Google k dispozici produkt, který budeme potom následně prezentovat. Zase si všímám, že je špatný zvuk. Je teď lepší? Můžete někdo napsat, jestli je ten zvuk lepší, když si dám mikrofon blíž tím. Nevidím reakci, takže asi zřejmě ano. Takže budu pokračovat. Doufám, že se to zlepšuje. Tady se znázorněno slabo pocit. Já už to víc nemůžu řešit. Na to mám na maximum. Fakticky snažím se, budu teda ještě mluvit víc nahlas. Tady jsou teda ceny jednotlivých těch balíčků, jak vidíme, 2 balíčky jsou měsíčně, a to je školení a blog. 4 balíčky jsou ročně, kdy každý balíček má svou stanovenou hodnotu. Business trading 800, mobilní aplikace 1600, rezervní fond 2500 a spolupráce s Googlem 3500. Všechno jsou roční. U prvního startovacího blogového balíčku je nutné počítat $20 aktivačního poplatku, který se teda platí jenom u prvního balíčku. Takže pokračujeme. Kompenzační plán u úloh. Společnost vám platí za zobrazení inzerátu a blogu ostatních členů a za zobrazování inzerátu s Allen Network, která poskytuje reklamní prostor na vašem blogu. Poznámka. Musíme počítat s tím, že jsou odečtené určité procenta za daně a určité manipulační poplatky za digitální transference a digitální bankovní. Takže to je důležité vědět. Jsme v legální firmě, která legálně platí daně a my pro ní legálně pracujeme. Kompenzační plán. Vizualizace. Partner uvidí denní oznámení podle typu zakoupeného balíčku. 5 dní se vyplácí, každý bude mít 7 dní na zobrazení reklamy. Pokud nějaký den v týdnu nestihne, máte možnost vše dohnat o víkendu. Každé úterý následujícího týdne se objemí příčkou do Black Office. Tady bych vám chtěl říct jen jednu věc, ale velmi důležitou, že z toho pracovního týdne můžete promeškat maximálně 2 dny, protože když promeškáte víc, nebudete mít zaplacený týdenní výdělek. Protože ta sobota neděle vám nahradí maximálně 2 dny, takže je potřeba tohleto mít na zřeteli a raději to dělat pravidelně, než se potom dostávat do časové tísně. Takže blogy. To se týká blogů, které teď vlastně vytváříme. Partner musí zobrazovat reklamy Arena Network a nabízí reklamní prostor na svém blogu. To můžete nabízet pro klienty, můžete tam dávat, umístěvat svoje reklamy, ale je potřeba skutečně zobrazovat reklamy Arena Network. Obrazká výhoda
že má dobré SEO, návštěvnost, popularitu, pořady na svém blogu, takže může generovat přímý z reklamní kampaní, jako je AdSense a Websprinter a jiné, tam je skutečně hodně. A budou ukázané videa, jakým způsobem máme inzerovat na těchto gigantických celosvětových reklamních portálech. Dochází ke kompenzačnímu plán úloh, tabulka, která je znázorněna bez referálu. Vidíme zase všech 6 čísel, všech 6 balíčků. Balíček číslo 1 vydělává 5% zisku denně, což znamená týdně 25. Školení vydělává $13, protože počítáme $5 denně za blogging a plus $8 za školení, což nějakých $65 týdně. Takhle to stoupá až do konce v částce $565 denně. Myslím si, že je to velmi zajímavý schodiště, kdy na vrcholu čeká nadstandardní příjem, ale už každá ta etapa přináší svůj zisk a svůj kompenzaci. Důležité je si uvědomit, že nebudeme jenom reklamovat, ale budeme prodávat. Takže ten plán prodeje. Obdržíte 100% z každého prodeje z nákupu zboží do vaší síti a za nákup zboží koncovými uživateli. I tady jsou ty daňové poplatky a poplatky za digitální bankovnictví. Kompenzační plán prodeje, systém Fast-In, že systém, který si vytvořila žena Network platí, funguje na bázi přímé linie. To znamená, představte si, že pod panáčkem tu jste vy a pod panáčkem ta je váš patrocinador nebo respektive váš sponsor. Vždycky každé dílo začíná. Každá práce. To znamená, u prvního člověka, kterému nabídnete tuto práci a jemu se tato práce z doma bude líbit a vstoupí vám do sítě, obdržíte 100% jeho nákupu. Druhý člověk, který k vám přikročí, má na tyto peníze má nárok váš sponsor. Třetí spolupracovník bude pod vás, čtvrtý spolupracovník pod sponzora, pátý pod vás, šestý pod sponzora. A pak 7, 8, 9, 10, 11 jde pod vás. 12. zase pod sponzora. A tenhle ten klíč toho klíčství, to znamená toho cyklu 12, se stále opakuje. To znamená 13, 14, 15, 16, 17 obdržíte vy a 18 obdrží váš sponsor. 19, 20, 21, 22 a 23 obdržíte vy, 24 obdrží váš sponsor. A tak dále, bez omezení přímých doporučení. Jednoduché, transparentní a myslím si, že velmi účinné. Můžu vám říct, že dneska, když jsem byl na zóně Network, tak jsem si jenom tak rozklikl red a můžu vám říct, že ten systém skutečně velmi dobře funguje a je to vidět, rozklikávat se, můžete se podívat, jak vám ta síť narůstá. Zatím konečné číslo lidí do vašich sítí není, protože ten kompletně celý systém překázal na nové serverové jednotky. Všichni jsme viděli, že s tím byly technické komplikace, že chvilku nefungovalo ono, když se to ustavilo, do systému se dá velmi dobře dostat, je velmi rychlej. Vidíme už, jakým způsobem se nám tam tvoří struktura, ale je tam problém skutečně v tím, že ještě není vidět, kolik máme skutečně lidí v síti. Ale předpokládám, že naposledy, když jsem to viděl, nás bylo přes 1000, takže předpokládám, že velmi úpěnlivě a velmi intenzivně rostem, takže nás může být už daleko víc. Ale tohle bychom si měli dozvědět během pár dní.
Tak docházíme taky k tomu, jak to vypadá s financemi. Vysvětlíme si to na příkladu 11 přímých doporučení. To byla ta spodní, ta spodní linka, to vidíme až do 12, takže vlastně tomuhle se teď budeme věnovat, tedy nám to přinese peníze. Jak vidíte, tady 1, 3, 5, 7, 8, 9, 10, 11, jde ve prospěch vás. To znamená, že máte měsíční čistý příjem jen z vaší sítě, nepočítáme k tomu práci, kterou děláte vy sami, takže každý měsíc máte příjem 11 tisíc dolarů. A 11 příjmů máte $1000. Dostanete 100% měsíčních nákupů balíčků 1 a 2 podle systému sítě a navíc můžete získat 100% pro roční nákup balíčku 3, 4, 5, 6, jak ve sítě, tak konečných zákazníků. Vidíte, takže že ten systém bude pokračovat dál. Když vyděláváte tady 1000, tak když budete prodávat pakety 3, 4, 5, 6, tak ten výdělek měsíční, respektive to bude jednou za rok, takováhle platba vůči vám standardní, znamená každou část během 2 měsíců vždycky dostanete nějaký speciální bonus, který vám vlastně vypadne z toho, že lidi budou kupovat vyšší levely, aby vydělávali stejně jako vy. Nebo ještě více. Tak. Dochází k něčemu, co je novinkou, co jiný systémy kompenzačních plánů nemají a Zona Network vytvořila něco úplně nového. Je to kompenzační plán za doporučení v binárním plánu, v binárním systému, ale v binárním systému, který není klasický. Tento binární systém je jiný v tom, že uzavíráte cyklus 88 přímých a nepřímých lidí. V momentě, když máte tuto skupinu uzavřenou, tak jste se klasifikovali a kvalifikovali a díky tomu budete brát obchodní podíl ve výši 20% celý té skupiny těch 88 lidí. A lidi, které máte v síti navíc, tak vlastně budou postupně přizařováni pod vaše týmé lidi. To znamená, když máte pod sebou, dejme tomu 300 lidí, tak sami využijete 88 a zbytek vám bude postupně rozdělený do sítě. Tím vlastně pomáháte těm lidem dole, aby i oni měli zajištěný ten uzavřený cyklus těch 88 lidí a díky tomu by mohli taktéž vydělávat z toho binárního plánu. Jinak binární plán není jenom na výdělky na virtuální měně, po které se teď dostaneme. A je to taky proto, že tam se budou každý produkt, který prodáváte a kupujete, má svoji hodnotu. To znamená nejenom hodnotu penězí, nebo těch virtuálních penězí, těch bitcoinů, ale i bodovou hodnotu. Ty body budete shromažďovat a za každý určitý celek těch bodů je připravena jedno překvapení pro nás a to polodráhokami. Nakonec dokonce poslední místo je dokonce diamant pro lidi, kteří se dotknou vás nahoru. Takže budu pokračovat, jakým způsobem nás to bude finanční vyplácet. Takže výsledky binárního systému. Binární systém funguje na principu Bitcoinu, což je virtuální měna, která má svoji nominální hodnotu vůči klasickým měnám. V momentě, když byla dělaná tato tabulka, tak ten jeden Bitcoin je hodnotu $438 40 centů. Existují dva způsoby, jak generovat příjmy z Bitcoinu. Prostřednictvím rady na sítě, přímá nebo nepřímé, anebo instalaci softwaru, který vám poskytne společnost Arnold. Uživatel, to znamená postavit, získává 20% čistý zisk z generace 88 lidí. Uvedený software je k dispozici pro použití na zpracování tvární network. A těžit se bude S3, to je server.com.
virtuální síť jedných uživatelů, kteří si peníze rozdělují mezi sebe. Bitcoin bude udržovaný v souladu s trhem mezinárodní poptávky. Pro výplaty generovaných peněz uvedených v bodě 1 nebo 2 sebou je především potřeba mít aktivní balíček rychlého blogování. Poznámka. Každý super balíček, který má základní zaplatení, stojí nebo obdrží za to 0,0017 bitcoinů za hodinu. Takže u toho rychlého blogování hodnota je $45, má možnost generovat 0,0017 bitcoinů. Tato hodnota se vypočítává vzhledem k momentálnímu kurzu měny. Takže 1 hodina 17 bitcoinů, když to vypočítám krát 0,731, rovná se $438. Krát 24 hodin, takže vás vychází hodina strávená, nebo respektive zapnutý program, hodinu vám vydělává nějakých $17,5 na 24 hodin. Takže tady se to ještě vysvětlí, na to uzavřené sítí, že zisk příklad pro binární plán. Pokud je sítě 88 lidí, z toho 70 lidí má základní balíček a 18 lidí má balíček vyšší hodnoty, vypočítává se vše následujícím způsobem. Takže tady je to řečeno 0,017, 0,0034, 0,0051, 0,0058, to jsou hodnoty balíčky 1 a 4. A matematické výpočty, když máte 70 lidí, kteří dělají 0,017 bitcoinů za hodinu a vynásobíte to 24 hodinama a plus máte 18 lidí, kteří dělají 0,034 krát 24 a krát 0,20, což je 20%, váš denní zisk je $247. Musíte znásobit to 30 dní. Myslím si, že to jsou velmi zajímavé peníze. V začátku, když lidi budou mít koupené první za paket. Představte si, že když budou mít zakoupené v paketu 6 a u paketu 6 děláte 0,0100 a nějaký zahrný najednou, tak si myslím, že je to velmi, velmi atraktivní zdroj. Takže spuštění zadarmo v oblasti zóny network máte možnost začít budovat svoji kariéru zdarma díky měsíční zkušenosti, která ještě nezačala. To je důležité, který zdůraznit. Tato doba ještě nezačala. Tato doba začne od fyzického momentu, kdy budeme za naši práci odměňováni. To znamená, budeme brát peníze, od té doby začíná měsíční zkušení doby. Takže po registraci budete mít 30 den zkušení verzi zdarma a s prvním produktem, který se jmenuje rychlý blogging. Jedná se o kompletní blog, ve kterém budete vytvářet svůj první příjem v následujících bodech. Zobrazení inzerátů blogu ostatních členů, to jsme si říkali, blogování, ano, to jsme si říkali, taky zobrazení inzerátů, která nám zóna network poskytuje z našeho reklamního prostoru na našem blogu a odbyt, to je prodej výrobků, koupí členů ve vaší síti nebo konečných zákazníků. Takže toto je, co se týká té zkušební doby a toho, jakým způsobem to funguje. Co udělat po 30-denní zkušební verzi zdarma? Je měsíční aktivace. Musíte zaplatit $40, z toho je $20 měsíční aktivační bohotrovské firmy a cena toho balení $20. Můžete použít disponibilní získat ve vaší peněžence a nyní jste schopni vytvářet firmy. Pokud nechcete na konci 30 bude 15 dní milostí, než bude váš účet zakázán a nebudete moci vytvářet firmy vyřízení. Pokud nebudete opět uvolněni. Máte být na doporučení, váš účet je deaktivován a ztratíte veškeré výhody.
No a školení a prezentace probíhají v současnosti hlavně ve španělsky mluvících zemí, a to ve Španělsku úterý, středa, čtvrtek od 16 a 05 hodin. A zbytek světa Kolumbie, New York, Salvador, Argentina, středa, čtvrtek, zbytek. Takže to je dnešní prezentaci. Si myslím, že jsem měl být tak ten bod, protože asi zřejmě stále mě nebylo dobře slyšet. A pokud máte otázky, můžete se začít ptát, ale já vám nebudu odpovídat, pokud budu vědět.